jako způsobí. Zkus to. Aha. Zazvoníme na něj. Tak zazvoň. Tady? Mhm. Jenom trochu, ale. Třeba nám přijde někdo otevřít. Tak můžeš. Tak si zazvonil. Teda to je dozvon. A malinko, jo, jenom malinko. Hodně, hodně, záleží na tobě. Ten má dozvuk, to je, jo. Ne, tak můžeš pod něj. Ještě zní pořád, ne? Jo. Ty bláho. Nesmíš na to vůbec zatlačit, jo? Nebo, já nevím. Tady mám takový plunkový. Tak ho zkus někam na ten zvon napět, ale ono tam nebude držet, protože tamhle je lepší. Anas. Ono tam držet nebude. To je, protože to není podle mě. Ale chvilku tam, sekundu ti tam drželo, člověče. A dělá se to teda nějakou pinzetou nebo normálně ručně, rukama? Tak takhle jsou ty písmenka. A takhle pak jsou ty chyby na tom zvonu, když náhodou se člověk přepíše, nebo ty starý zvonaři některý neuměli dobře latinsky, tak pak, když to luštíme, tak se divíme, jak se dělá takový hřebík. To je kovadlina. Schválně, dlouho to trvá. Když se podívá blíž.
Jo, podívej. Ještě tam nejde. Ještě se do ní bude muset asi bu. Víš, ono se to nahřeje, tím to trošku změkne. A pak se do toho buchne. Ale zase výhoda kováře je, že je v teplíčku. No, jak se to vezme? Vidíš? A jak myslíš, že se teď udělá ta hlava? Koukej. Jako když klepeš nejtek. Pro nás lajky. A to ještě. My známe vždycky z pohádek, že to zasyčí, že se to chladí. Hele, koukej. A teď se to musí. Hele, a vypadne hřebík. Srovnám. Víš, ještě se srovná. Tak to máš svůj první kovaný hřebík. To jo. Ty jo, tak ten si dáš na výstavku. Jo. Ten půjde do první hlavy tvojí. Nemyslím tvojí. Teda, tady jsou hodný. To jo. Mají to tady na čem udět, viď? Slyšíš? Je rezonuje ještě? Juž, no jo. Jo. Teď tu ledičku takhle dojím. A dám ke zvonu. Wow. Tu rukojetí? Tam v televizi dá rychle běží a dvou frontách. Tak, okay. Takže bouchnu. Ty blále. Tu hranou. Tady dál, ty bláho. Když čím je do toho bouchne, tím více to rozezní a více to přenese. Tak takhle se vychovává kůže. Wow, tak to fakt rezonuje neskutečně. Zase někde na viděnou.